Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje za rok 2018. Vítěz kategorie nejlepší family friendly zařízení. Skylant Ostružná. Díky Ramzové se stává čím dál tím více populární i Ostružná. Nejenom v zimě, ale i v létě máme v našem areálu co nabídnout, zvláště pro rodiny s dětmi. Ubytování Ostružná Skylant leží v chráněné krajinné oblasti Jeseníky. Najdete zde trampolínu, dětské hřiště, kuželky. Ostružná, Ramzová a Petříkov na sebe navazují a tvoří sportovně rekreační oblast se ski areály a cirka 80 km upravených běžeckých tras. Jezdí sem k nám i sportovní kluby, cvičitelé, hlavně bych řekla díky tomu, že mohou využít tělocvičnost zdarma k tomu pobytu. Areál Skylant poskytuje ideální prostředí pro sjezdové lyžování, běžky, cykloturistiku i turistiku. Expozici jsme otevřeli před 4 lety. Vznikla na popud našeho pana šéfa, který velice rád sbírá hudební nástroje. Expozice je v podstatě otevřena denně od 10 do 5. Restaurace má kapacitu zhruba 50 osob a jídelna dalších 70. Jsou tady dvě bowlingové dráhy, kulečník, stolní fotbálek. Lidé byli zvyklí jezdit do Jeseníku hlavně v zimě a proto jsme se začali soustředovat na to, aby jsme ten areál zvelebili i pro ty atrakce v létě. Máme těm rodinám co nabídnout. Přijďte se nadýchat čerstvého vzduchu, prozkoumat krásy okouzlující přírody Jeseníků a Rychlebských hor a obohatit se o plno zážitků v areálu Skylant v malebné obci Ostružná. Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje za rok 2018.